Ve výhradním zastoupení majitele vám nabízím k prodeji víceúčelový dům v Brně Tuřanech na ulici Revoluční s celkovou zastavěnou plochou 648 m2 a užitnou plochou celých 1263 m2. Budova je rozdělena na 3 samostatně oddělené celky, jimiž jsou prodejna optiky, bytové prostory skládající se ze 2 bytových jednotek a dominanta celé budovy, prodejna masa a uzenin s výrobními, skladovacími a kancelářskými prostory. Prodejna optiky o velikosti asi 33 m2 má svoje vlastní sociální zařízení. Je v současné chvíli pronajata, tudíž je zde velkou výhodou generování pravidelného měsíčního nájmu. Tím spíš, že nájemce by zde rád zůstal i nadále. Bytové prostory se skládají ze 2 bytů o velikostech 83 m2 včetně terasy u prvního bytu a u druhého bytu je rozloha 68 m2, kdy samostatná terasa má taktéž velkorysých 68 m2. První byt má dispozici 2+1. Je zde předsíň, kuchyně vybavená kuchyňskou linkou, 2 samostatné pokoje, koupelna a WC. Druhý byt má k dispozici 2+KK s rozlehlou terasou. Je zde předsíň, kuchyně s jídelnou, ložnice, koupelna a samostatné WC. Byty mají vlastní kotle na vytápění a svoje měřidla energií. Dominantou celé nemovitosti je však prodejna masa a uzenin o velikosti 78 m2, která je kompletně vybavena, tedy chladící vitríny, chladící pulty, pokladny, váhy, nářezové stroje a je zde podlahové vytápění s rekuperací. Prodejna navazuje na výrobní a skladovací prostory s celkovou rozlohou asi 538 m2, které jsou taktéž kompletně vybaveny. Bourárna masa, 8 chladících komor, 2 razící boxy, zrací komora, řezačka masa, 50-litrový kutr, míchačka masa, narážka, 2 masírky, myčka beden, 2 udírny, 2 varné vany, 2 smažící pánve, injektor, stahovačka kůží a různá další zařízení potřebná k provozu a výrobě. Nad výrobnou se pak nacházejí kancelářské prostory a šatny o velikosti asi 96 m2. Nemovitost je částečně podsklepena. V tomto prostoru o rozloze asi 300 m2 jsou umístěny lapače tuku, bojlery, agregáty a tak podobně. Celý dům je zateplený. Střecha byla měněna před 12 lety. Nemovitost je kompletně v perfektním stavu a je v současné chvíli celá v provozu, tudíž je možnost pokračovat dále a to bez omezení. Prodává se navíc včetně veškerého vybavení. Není zatížena žádným omezením, žádným zástavním právem, exekucí a ani břemenem a je nachystaná k prodeji. V případě zájmu mě kontaktujte a po domluvě vás celou nemovitostí rád provedu. Na prohlídce se na vás bude těšit realitní specialista Petr Sedlák.